Co se děje? Vy jste to zase trošku přehnala, co? Ne. Koukáte tady jako slova, proč? Dlouhej výdech, dlouhej, jo? Ono se to nezdá, ale zkuste to ještě jednou. Jo, do třetice všeho dobrýho, pojďte. No, teď se nám to povedlo, děkuju. Máte 3,64, jo, to úplně... No, ani se snad nemusí... Koukáte, jestli jste schopná chůze. Jsem schopná. Pojďte. Jo, mě by docela zajímalo, P3,64 je docela dost. Na to, že tady cyklostezka, jezdí tady cyklisti, mohlo by vás něco srazit. Tak, pojďte ke mně, pomalu, pomalu. No, mlátíte sebou, ale no.